Čau lidi. Čaves. Čau, čau. Tady Brosáci, vítejte u nového videa a dneska je to video za kolik bys. Přesně tak, budeme se tady navzájem ptát na otázky, za kolik bychom nebo za kolik byste. A zjistíme tak, kdo je nejvíc zaprodaný tady z nás. Yes. Tak první je taková jakoby jednodušší. No. A je taková podle mě nejvíc zrealizovatelná. No. Za kolik byste si nechali udělat baska? Ty blá. To je dobrá otázka. Kámo. Klidně za 10 asi. Za 10 000 bych šel do basketu, jako nechtěl bych přijít do... Fakt je moc, to až úplně zbytečně moc. Kámo, není. Jako vem si... Nejby to za 5 000 by mi to nestalo. Já bych basket klidně bral normálně, víš co? Jako, no že, právě kvůli tomu, že to taková normální... A takhle tak by za to dostal jako ještě aj prachy. Takže jako klidně já nevím. Za litr, úplně v klidu, Fakt? Takže lidi, uvidíte nový video na Hero, jak Maty dostává baska. Jak to klidně pošlu, kámo, ten litr. Já klidně dám půlku. Hele, v létě do toho klidně půjdu. V zimě jako to asi ne, ale... Mě by prostě klidně nestalo, kámo, ani za 5 000 přijít ovlasit. Hlavně já už jsem baska měl, vím, jak vypadám s tím. No tak jo, ale tak v dětství, vole. To bylo před 3 lety. 4. No. To jsi vypadal kokot jako kokot, tak jako, víš co, vlasy nevlasy. Jakože, asi ta 5, no. Protože, protože jako na jednu stranu budu vypadat jako úplný kokot podle mě, ale zároveň je to něco, co bych chtěl udělat. Takže právě proto mi to přijde jako 5 jako dost. No, ale zase za litr mi to nestojí, se prostě nechává stříhat. Zase jako bude ti to rok dorůstat prostě. Za kolik byste si nechali udělat tetování na penis? Víš, to už není jak třeba čelo. Jo? To už je takový, že už to neukazuješ tolik, víš? Víš za co? No. Prostě jakože, kdyby mi někdo proplatil tu kérku. Jenom za to. A to musíš bolet, to musíš platit za tu bolest. No právě, mi to došlo. To musíš mít stopořen péro. Mě to teď došlo. To nemůžeš mít, chámo, tam žížalu. Že tu bolest bych za darmo nedělal. Třeba za 600 000. Za 600? Fakt? Kámo, za 10 tu. No já pade, já mám pade. Za 10 bych to dal klidně. 50 555. To v životě nikdo neuvidí. Záleželo by, kdyby tam bylo zase třeba nějaká bolest. Ale zase, vole, to musí bolet, za 10 klidně. To jo, kámo, ale tak... Vydržíš. Ale tak asi by ses nedával... Nebo okej, 600 je přepal, ale no třeba... Co si koupíš za 10? Za 100. Za 100 tisíc. Já nemám pade. Za 100 tisíc bych do toho. A víš, že jsi řekl 10. Okej, 10. Nabízejte do komentářů, tady tetu salon, nepromýšlím. Napíšeme vám tu čísla účtu a můžete nám poslat. Kámo, ale co jsi tam třeba vytetoval? Růži. Já bych si tam doma takhle tak obmotal, kámo, hadici, víš, a měl bych přímo u žaludu doma rozprašovat. Kámo, uvědomuj si, jak by to vypadalo, ty bys si dal třeba takhle tu hadici. By ti to tetovat, když by ti to stálo péro, kámo. Víš, a teď bys to měl, kámo, jak by se to zmenšilo, jak by to vypadalo. Já myslím, že se tetuje aj žalud, jako. Já si myslím, že jo. Jako musí to neskutečně bolet. No, ale... Kámo, tak to už musíš mít hrozně velký prach bolesti. Jako to ono. Když já už to tady zmínil. Takže jako za kolik byste si nechali dát piercing do kos? Nebo jako do cecku teda vlastně. Do cecku. Aha, do cecku. A oba dva, nejenom jeden. Oba dva. S tím prostě piercing do cecku. Prostě do piercing, obou. Kámo. Jo, do obou. Ne jednu, ale do obou, kámo. To už ty vole. Kámo, to už jako... To bych píchnul tu jednu. A pak čekáš ještě na tu druhou. No tak to musí být hrozný. Já bych samé zaplatil 2 lidi, ať mi každý pírsuje jednu na jednu. Kamu? 3, 2, 1, boom. Nevím. Asi by to bylo fakt jako těžký. No jako já bych to asi nezvládl, lebo jakože víš co, kdybych se fakt namotivoval, asi jo, ale prostě moje tělo by to... Já si myslím, že ale hlavně bych... Třeba omlel bolestí. Mm-hmm. Já bych tam dostal ti špatně určitě, nebo nic jako. Ještě já fakt mám hrozně jako jistě citlivý cecky prostě. Jako prostě hrozně, jako kámo vypal. Jo, prostě já se ani nenechám na kozy sáhnout.
A prostě jistě představa, že tam přijde s nějakou kámo jehlou. Ty kaká, to vůbec. Za 40, ty moje cena. Chtěl jsem tak šede. 40 mi stačí. Hej, já tak třeba 5 mega, jako no. Já vím, to si teďka, že by se na to fakt díval nějak jako zbohatlý. Třeba Zdeno Balenciaga, no, nebo jak se jmenuje přesně, teďka nevím, jak se přesně jmenuje. Takže by se na to dívá třeba z prdele. Hej, tak já mu pošlu těch 100 litrů, ať si vy dva propíhnete cecky. Okej, za kolik? Za kolik byste si založili OnlyFans? S tím, že byste tam jako all in, všechno by šlo ven, ale zároveň nevíte, jak moc se vám to chytne. Jenom víte, že lidi o tom budou vědět, ale nevíte, jestli třeba si to předplatí jeden člověk a všechno to líkne, nebo si to zaplatí. No a tak musím, ale dostanu nějakou začáteční cenu. No však jo, jaká je tvoje začáteční cena za to, že si založíš OnlyFans, kde budeš dávat prostě úplně všechno? Tak jako s tím, že jako prostě mám sebeúctu, tak bych tohle si asi nikdy nezaložil, ale prostě kdybych tu sebeúctu neměl, tak že jo, vyžívám se v tom, že si prostě rád fotím nudesky a takový, jo, víš co, takže jako mě to celkem baví. A asi kámo, 200k. 200? Myslím, že bys tam dával jako all in. No jako jasný, kdybych měl sebeúctu, tak jo. Jako tím to nemyslím špatně na někoho, kdo to dělá, jo, samozřejmě. No, jasně, no. Ale prostě podle mojeho úsudku a podle mojeho názoru si myslím, že lidi, co dělají tady tohle, to už jsou prostě nějakým způsobem jednoduchý, víš, kámo, protože jako co si budem... A proto řekneš cenu 200 tisíc. Protože jako říkám, kdybych neměl sebeúctu a byl jak oni, tak jako 200k, kámo, si myslím, že jako uměrný. No, ale tak máš sebeúctu, tak za kolik bys do toho šel? No nešel. Mám sebeúctu, nešel bych do toho, kámo, vím, že tohle to bych nikdy nedělal, prostě. Kámo, to mi zase skurví to život, takže balance note, 40 až 50 míčů, kámo. Jakože... S olinem, kámo. Jakože je to fakt takový, že ti to dokurví ten život. Nebo jako, musíš počítat pak s tím, že ten život nebude takový, jaký jsi ho měl doteď. Pokud bych věděl, že mi to pak měsíčně bude sypat... No, nevíš právě. No jasný, ale říkám, pokud bych věděl, že mi to pak měsíčně bude sypat třeba 100 měsíčně, tak bych to udělal třeba za taky půl mega klidně. No jasně, no. Tak jasně, ale vlastně, když se tak vezmeš, tyva, tak kdyby si to teda založil, dostal bys nějakou začáteční částku a potom by se ti to stejně nerozjelo, že bys jel třeba 5 sledujících a takhle, takže bys vlastně ani nic jako tak nestratil, vole. No. A vidělo by to vlastně jenom 5 lidí, víš co třeba. Tak vidělo by to 5 lidí na té stránce a dalších stovky tisíce. Jako a jak to nemůžeš vědět, víš co, to by třeba bylo 5 lidí, kámo, no, co jasně. Jsou takový ti, víš co, fakt jako takový ti normální. Normální pohoňkávače, víš co, co prostě... Za kolik velbloudů byste prodali svou sestru, bratra, v mém případě sestřenici nebo bratrance teda? Ale nemůžeš porovnávat ségru a sestřenici. Tak já nemám, že jo, jako blížší. Já tak mám můžu. Mámu, to, tak, jo, řekněme hej, kámo, tak třeba Klára je pro mě jak ségra, jako já, co si budem. Jo, takže jako to se dá srovnat. Ale nemůžeš to převést na peníze, prosím. Ne, velbloudy prostě. Kolik stojí velbloud? Ale ne, kolik stojí velbloud, prosím, až velbloud, kámo. Kámo, křeme moje velbloudu. Za dva. Za, no, jako jo, dva mi vystačilo, víš co. Bych měl prostě Vojtu nebo dva velbloudy, kámo. Víš, kámo, víš co, jako, on by to pochopil, jako víš co, on by taky bral vole velbloudy, prostě, kdo by nechtěl velbloudy? Já bych nechtěl velbloudy. Kámo, já, kámo, k čemu kámo, bylo však velbloudy úplně skvělý zvíře. Já vím, že se to obchoduje, vole, tam. Ale ne obchoduje, no mě si ho paseš, vole. S mahami s různýma věcma, kámo. To je však jasný, ale tak velbloud ti taky pomůže. Ale... Přenašet vodu třeba. To je však si řekni velbloudu kolik. Kámo, co to je, kurva? Kolik si mám těch velbloudů za práci, kámo. Nikdy bych to neudělal. Já, jako já taky ne, ale... Kláru bych dal třeba za 5. Co už je, kámo, ale vem si, že s těma velbloudama budeš mít pak víc starostí, než vole za no, sešenící. Však to prodáš, ježiš. Jako za kolik prodáš velbloudu? Kámo, myslím, že dost velbloudu. Napiš normálně převod jednou velblouda na euro, kámo. Kolem 100 000 korun. No.
Já bych to nemohl udělat. Já bych to nemohl udělat, už jenom z toho důvodu, že řekneš pičo velblouda, vole. Jakože... Tak víš co, kámo, s velbloudama se dá dobře obchodovat. 2000 velbloud, ne. Já to neumím přepočítat. To má víc, kolik to je. Za 200, to je 20 mega. Ty bys prodal svoji sestru za 20 milionů. No jasně. Jo, ještě s tím si tak užiješ. Ne, jakože když... Už to řekl. Ne, ale kam... Už to řekl. Reálně bych ji jako neprodal. Na stupinní otázku, stupinní odpověď 200 webloadů. Ježi, hej. Já bych to taky neudělal. Za 2000 webloadů bych to udělal. To je dost. A rozmažil bych je tady po hranicích. Jsi tady měl velbloudí osadu, kámo. Velbloudí město, kámo. Za kolik byste si nechali po celém těle napíchat kaktusy s tím, že každičkej ten drn byste si museli vytahávat pinzetou? Víš, pro něčí potěšení prostě, kdyby ti někdo prostě takhle tak řekl, kámo, že ti chce napíchat kaktusy. Není trn jako trn. Však, hej, tak, můžeš okay, představ si takhle ty, co jsi měl, kámo, Portech. Tam ten malej, víš, kámo, ty úplně no, mini. Tak to bylo nejhorší třeba. To ani nešlo, jako to víš nešlo. To. Nešlo. Tak takhle si představ. To jsi neviděl, kde to máš totiž. A pod celým těle bys to měl. Tože, tak, jako, ne vyloženě pod celým, víš, celý moment by ti napíchali takhle, tak prostě kaktusy. No. To kámo, ale to nešlo vymít třeba ani. No nešlo, protože kámo, to. Za 200 míčů by mi to stalo za to asi, tu bolest přetrpět. 200 míčů mi přijde třeba za smoc, na tohle. Tak to mě ne třeba. Tady bych vydal tak 20 mega. Už je tak, že vy. Já bych na toho šel 30 mega. No a pojď teďka tvoje, pojď argumenty, pojď. Vy byste si nechali na sobě hodit kaktusy za 30 mega, ale nenechali byste se ojebat za 70. Jo, přesně tak, tohle je můj argument. Kámo, tak kámo. Se dívej, s tím nemusíš absolutně nijak žít po zbytek svýho života. Prostě, jo, a že s tím prostě třeba dva měsíce prostě, v kuse, kámo. Prostě si vytáhneš kámo, si ale kámo. Ve chvíli, kdyby se znechal jednou týpkem, já bych ti to předhazoval každý den. Co bych bys o tom nevěděl? Ne, kdyby to věděl, kámo. Víš, ty bys to nevěděl. Pičo, kdybys přišel v 911, myslíš, že by nepřišel na to, že... Vyhrál jsem sportku. To jo. Kdybys vyhrál sportku. Kámo, v životě by tě nenapadlo, že bys vyhrál sportku. Kdybys vyhrál sportku, tak bys na to řekl. Tak bys tam... Sorry. Za kolik byste šli do pevnosti Bojard? Nebo ne, to nebyla pevnost Bojard, kámo. Pevnost Bojard byla vlastně, jak oni tam po tý... Kámo, to byla taková ta... Tekašilhrad, jo! Já jsem myslel taky, že myslíš ten Tekašilhrad, právě jsem si to spletl. Yes, Tekašilhrad. Kámo, tak tam bych šel já jen tak, asi. Jo, to že? To je taková jako... Takže prdě. Klidně třeba, kdyby mi nabídli litr, jdu tam, kámo. Kámo, klidně. Kámo, ale i věc, že prostě tam lítáš v tom bludišti, pamatujete si jo, to? Jo, je tam naháně. Jo, tak to byl extrém, jak se posral. Pevnost Bojard, Tekašiho hrát, yes. Nebo ten Wipeout, nebo jak se do toho bych šel za free, kámo. Kámo, do Wipeoutu bych šel hned. Kámo, já mě hrozně zajímalo, skákat na těch, jo, na těch, jo, že hej, že to strašně primitivní. Easy, ne? Já vždycky spadli a já říkám, co je, vole. Já třeba Ninja Factor do toho bych šel taky. A to je těžký, ale dost. Je to těžký, ale chtěl bych si to zkusit. No ale spíš teďka, když jsme otali k takových těch, za kolik byste šli do X Factoru nebo takový ten faktor strachu? Jo, X Factor, no, to jsem chtěl říct. To jak tam šrali, to je bičíkové. No, to je různý, no. Tam třeba... Oni to jsou dají, fakt jako limity, kámo. Jako oni ti dají třeba do nádoby s vodou a kolik vydržíš pod vodou. To bych nedal, kámo. Fakt jako extra. Jak žrát nějaké ty věci, to bych... Hej, třeba, no tak žrát ještě to je... To by mi nevadilo žrát. Ale kámo, tam byla třeba... Ve chvíli, kdy ti ale začnou napouštět akvárko vodou a ty se tam, vole, topíš pomalu. Nebo to kámo, seš, kámo, připoutanej v akvárku. A hážou po dobu 5 minut na tebe, kámo, každou minutu různý hmyzu. Hodí tam na tebe nějaký, kámo, stonožky, pak nějaký červy, škorpiony, hady, pavouky, leze ti to všude.
Do ucha. Kámo. To už by bylo zadost. Jenom co měli zakryté, měli dobrý oči na slze. Jakože tohle už by bylo za nějakou částku, ale zároveň třeba bych to... No tohle ty vole, kámo, nevím, no. Kolik tam bylo výherníka? Já vůbec nevím, ale jako... Třeba milion v té době, aha, si myslím. Jako do českých mega, no, si myslím, že to tak nějak vycházelo. Tak lidi, znovu konce, snad se vám video líbilo. Zjistili jsme, že z nás tří je tady nejvíc zaprodaný Míša, což se dalo samozřejmě čekat. Už na začátku jsme si typovali takové... Jako je to tak. Takové sásky. Nezapomeňte hodit like, odběr a napsat nám nějaký hezký komentář. A loučí se, brosáci. Čau. Kolik byste si nechali dát piercing do šnicla? Není je tak, že těch 30 minut se ti ztratí ze života. Víš, já teďka na tím začal přemýšlet, co vlastně řekl. Ty si myslíš, že kdyby mi někdo poslal teďka 70 mega naučit, že bych musel vykouřit? No Michal, jo. Aha.